Bram Stokera, Drákula. Zápis o velkém umírání ve městě Wisborgu. Léta páně 1838. Nosferatu. Nezní to slovo jako půlnoční zahoukání sýčka. Střes se vyslovit to jméno jinak. Vyblednou obrazy života a ve stín se promění. Dlouho jsem přemýšlel o počátku a konci velkého umírání. V mém rodném městě Wisborgu zde je jeho příběh. Ve Wisborgu žili Luther a jeho žena Helena. Také makléř Knok, o něm školovali nejrůznější zvěsti. Jedno však bylo jisté, své lidi platil dobře.
vlády orlok, chce dům v skutku hezký a opuštěný. Nabídněte mu ten dům naproti. Nedělej si žádné starosti. A Hutter svěřil svoji ženu do rukou přátel. Jezdil mnoho pražních cest. Potřebuju se rychle najíst. Spěchám do zámku hraběte Orloka. Nikam nejezděte.